Boys, vítejte u dalšího videa, my jmenujeme Arvix a dneska tu máme další bro versus bro, jsem tady s Unterem. Dobrý den, pane Bčko. Čau Bčko, čau. Budeme hrát 7 her dohromady, na čtvrtý vítězný bod budeme hrát. Máme tady zatím vybraný 6 her, který jsme vybrali 3 a 3 Untero a budeme vybírat náhodně tělesným způsobem rolovací. Máme tady golf, Hyrule, AZ Quiz, Battleships, GeoGuessr, GTA GeoGuessr. A začínáme GTA GeoGuessrem, kámo. No tak to bude hodně rychle na 0, tak to je v pohodě. Tak to jsem jako vyhrál, že jo. Několik kol to chcem. Dáme tam 10 kol, ne? Budeme hrát jednou 10 kol. Round 1. Zaplo se ti to? Ano. Okej, okay, výborně, okej, okay, tak tohle se actually brutálně jednoduchý. Byl jsem 13 metrů away. Vedu, pohoda. Ty, o 4 body, no, to jsi vyhrál, ty kokot. To jsi nové vítěz, ty kokot. Ty, oh, píčo. No, no, tak tohle bude oříšek docela. To bude jako oříšek, no. Toto já nesnáším, to county a tady tyto stračky. Proto seš LSSD? Že možná vem, kde jsme, kámo. My budeme někde totiž... Tady, žebe? Pojď, 2 kilometry pryč, ale pojď. Já jsem to nestih! Já jsem si nevšiml toho času! Jež, easy, už vedu. To tak po druhém kole už tak vedu. Ježišmarja. Trolim, kámo. Actually trolim. Hej, ono je celá těžký se podle té mapy zorientovat tak rychle, ale ty no. Někde tady budem. Okej, 4600 bodů. Protože ta mapa je trošku jiná, než kterou známe, že jo? Kterou používáme. Je to takový. Yes, okej, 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 do toho, ukáž to. Metru, ty kokot. Total, kam jsem od sebe, o kousek. Vždyť jsi tam byl? No jasně, že jsi tam byl. Jebe! A, to vím. To si pamatuju, jak jsme se s Strikerosem, vole, na streamu erpl takovou sračku. Podle mě jsme tady. Tolik metrů pryč, ty kokot? 158 metrů pryč jsem byl. To bylo až tam, jo, ty kokot. Dobrý, če, dobrý. Ježíš, to taky vím, kde, ale podle mapy. Dráha, že jo. Ale u map, podle mapy to nenajdu, ty kokot. Je to tohle, ty píčo, tak to možná taky nenajdu, ale je to toho... Hochu, jedno z těch dvou, no, 350 metrů pryč, ty kokot. Ty v píči, že když už to najdeš na té mapě, tak musíš hádat tady ten úhel, ty kokot. To je tohle, ne? Yeah. 1600 metrů. No tak ty si píči úplně. No tak já jsem úplně píči, jo? Tak to je průser chat. Hele. To vím, kde jsme. A počkej. Kde by to mohlo být, ty vole? A ty na milimetry, vole. No právě. Ty vole, 100 metrů je docela dost, ty vole, 110. Já jsem to negesnul, kámo. Já jsem si hledal v mapě, vole. Jsi o 3 body za mnou, ty vole. A to je za tohle, dohromady jsem o 2000. Když jen klikneš na total standings, tak to tam vidíš. Takže vedeš ty? Ty vedeš. Aha, no tak tohle bude v piči. No to vím, kde jsme. No to já jsem v piči, protože to je ta pláž pojmaná, že jo. To bude těžký odhad. Byl bych, že si nemůžeš hýbat jako volně, kámo. Že máš jenom prostě 2 strany. Kilák v piči. Kilák? Těbe ne. Tak ty jsi úplně v piči, ne? Já jsem možná dal jináčí pláž. No to zdal, no. Já si nepamatuju, kde je to na mapě, kámo, actually. No, já to je taky v piči, no. Si musím podle něčeho zorientovat rychle. Pičo. Toto bude jako těžký odhad. Těžký odhad. Aha, tak. No, 130 metrů je dost. Já jsem neděsnul zas! Kámo, tohle na té mapě, pičo, 30 sekund boxa, to jebu! Ty jsi slabý jak hovno. Easy body, kdo sadil na mě zase, klasika. No jo, tak to je náročné, no, rupne vrty. No ale kde tady, vole? Jsi radši někde klik pro jistotu, vole. Proč jsem 700 metrů? Proč jsem 700 metrů v piči? No. Kde je ty kokot? Já 350 metrů. Ne, pojde. Mám pocit, že za poslední kolo už to nedoženu, vole. To asi už ne, si píči, píči no. Domov. Sídlo Černochů. Domov. Chánov. To typnu random, to už jedno, easy vine, kokot. Třeba tady. GG. Easy jako kot. Ježiš, to bylo easy. 1-0. Do píči. Kámo, to se nemůže ani počítat tohle. Easy clap. Kdo dal na mě? Easy clap. Go next. Easy 1-0. Golf. Golf?
Golf. Golf nemůžem potrolit, chat. Nemůžem. Golf mám nafetovaný v pohodě. Ale dáme tam takový ty, ne, ten trojúhelník, válec a takovéto píčoviny, ne? Nevím hrát dětský hokej, dětský golf. Dobře, dáme tam tohle, ale abychom měli vždycky stejný. Že oba budeme mít třeba válec, a nebo oba trojúhelník, aby jsme to měli jako na stejno. A jít to... Jo? No? Tak jo. Můžem? No, tak zapínej. Jo. Sásky, pojďte sásky. Jdeme na to, chat. Absolutně easy. Máro, mám se dobře, díky. Cože? Ne, tady Mára se ptal jenom. To nám dalo vole zrovna to. Ne, to byl jiný Mára. Oho! Najdu ty kokot. Tak ty jsi kokot, ne? Máme klasické ty kokot. A tak je tam nastavený random, ale. Jo? No, tři píču. Počkej, to musím stlumit, ty kokot, to je. Mělo by to být random, nazval jsem random, ne, dal jsem play. Máš to si úplně jebanou, jo, jsou tam ty okreatér, no. Mělo by to být random, ne? Jo, ty jsme jo, je tam, ran... máme ty tu pojebanou kouli. Hej, sásky, halo, dejte sásky. Je ono, to nezírovně, ale tady kokotina. Na dva je v pohodě ještě, na dva. V pohodě. Prohrávám o dva, to ještě není až zase tak hrozný, když tam bude nějaký... Jsou sásky, hrozný, jo. To ještě a zase na mě víc sazeno. Ani kokot. Ty pičo. Jste na celý turnaj? Vy máte taky na celý turnaj sásky? Jo, máme na celý turnaj, no. Aha, okej. Okay. Na 4. Na 5, jsme stejně, že? Ne, ještě veden. Veden jsme. Aha. A to je v pohodě, naprosto v pohodě. Ty koho žalud. Jo. Tak tohle bude úlet. Na 3. To jak jsi tam dal na random, mě to lítá doprava! Musíš, vole, počítat rychlost větru, ne, vole? A rotaci směru. Ježišmar, ty si hovno, to je neuvěřitelné. Já schválně, takhle zábavu pro stream, nebo jak? No jasně, no, aby to bylo zajímavý, že jo, pro ten stream, chápeš? Baňka, ty kokot. Kam jsi letěl, vole? Tady, nahoru, na dřívko. Ne! To ty jebe! Dobré, na 3. Na 3, no. Mohl jsem to mít na 2, kdybych byl retardovaný opice, kámo. Když už o 3 prohrává, ještě nic ani v půlce, ty kokot, to je extrém. Neboj se v klidu. No, tak to je píči to. Žalud, no, tak to je hotové, vole. Nice! Na 2. Aha. Ah, škoda. Na 4, ty kokot, v píči. Dobrý, zase jenom jeden, čet, zase jenom jeden. Vůbec se nestresujte, všichni buďte v klidu. Okej, puk. Tyba jebe, ti mám puk, ty kokot. Říká to jaký puk. To jak jsem měl vidět. Na 3. Taky na 3, vole. Kurva, to mohlo být zase na 2, já jsem prostě retard, kámo. Kdybych si dal trochu ještě na čas, vole, tak bych to měl. Jsem vystresovaný z toho GTA Geogestru, jak jsem dvakrát negesnul, vole, ty kokot. Krása. Na 3. Na 4. Dobrý. Aha, ty kokot, ty dobrá. Pohoda. Žalud. Píčo, zrovna na tohle, jo. Okej. Okay. Tak seš retard! Easy na 3. No ty mě tam prostě blokne, chápeš? Ty jsi debil, ty jsi byl s tím žaludem, ty kokot. Za tebou, ty díře! V tý rouře, vole. Co jebu. Ty jebe ti! Jsem velice z mapy, ty kokot. Hej, tak to je píčově, jak mraky, co to je? Tady nefunguje gravitace, Romé. Funguje tady gravitace. Na 6. No, aha. Na 7. Vedem, chat. Už se veze. Bez problémů, chat. Ty no, tak to je píčovina. Aha. Na 3, v pohodě. Na 5, ty kokot. Už se veze. Tohle je v piči deprvé, vole. Ne! Jo! Yeah. Ty jsi to dal? Tak to je v piči. Prohráli jsme, chat. Prohráli jsme, ofigo. Ale ne do té díry pojebane. Na 7, ty kokot. Steko, neboj, snažím se, jak to jde. Že si kde, prosím tě? Ček tady u díry. Ne.
Co za nás zvyšuješ? 9. A už jsme stejně, vole. Nejsme stejně. Vedu. Aha, vedeš se. Že budeš stejně ten Bčko skurvený, vole. To je co, ty kokot? Ty kam jedeš? Já jsem vyletěl do píči. Zkusím toto. Po druhý! Na 3, jak nic. A 4, teď jsme srovnaní, vole. No, ty koko. Já prostě dvakrát vypadnu z babi, protože vyjebaný míček, kamo, milion ti hran, vole, skurvenej. Kamo, něco rozjebu! Ty se lojáš do dalšího levelu, ne, ty koko? Jako, no. Žalud pojebaný na 5. Píčo, vole, 5. Ty kokot. Chápeš, co mi to dělat? Chápeš, co mi to dělat? Já teraz, skurvena! No, tak to jsme dolítali, jakoby, no. No co máme, ty kokot? Nevím. No tak, to já jsem piči. Prosím, ne. Ne. Dobrý. Ty kokot pojebány. Jebe. Uhni. To je piči, ta kostka na 8. Na 7. Jsi šťastný jak kokot. Už se vezal, už se vezal. Kostka je totální píčovina. Dobré, zpátky jdu, zpátky. Taky. Já mám pocit, že mám lepší pozici než ty. Zpátky sem! Kokot! Zas jdu zpátky! Píčovina! Jsem venku z mapy. Na 5. Píči sem. Na 5. Jo! Kam to je klačil, chápeš? Na 6. A 7. Fur dobrý, dobré, to doženem, po dvě kola ještě, to je pohoda o 3. Doufám, že žádný body v píči. Ty koko! To kam jedu, jebeti? Jsem zpátky na spawnu. Na 2, ty bouračka, koko, pojďme! To je bouračka, čet pruser. Ty koko, už jsem zalekl normálně. Já taky! Ty kam jedeš, prosím mě? Uklidni se! Musíš do díry! Uklidni se! Vypočítaný, neboj, na 4, ať je to zajímavý, kámo, je to bobot! Ukáž? No ty kokot, poslední decider. Monkavé, vole, monkavé. Žalud! Okej. Okay. Dobré, už jsem vyletěl. Já jsem taky vyletěl, co? Co? Ty kokot, dřevo pojebané! Kláda skurvená, ty kokot. Poprskal jsem si pusu. Dobre, hej, zase jsem vyletěl, ty kokot. Hej, ty to nejde. Na pět! Jsem píči, já jsem prohrál. Čum, ty kokot. Jí to nejde. Jde to. No ty bys to napřela. Kláda pojebaná. Nevím. Way to easy chat, hrozně jednoduchá hra, kapeš? Prostě baňka, ty kokot. To se šulá, fakt, to je fakt šulec. Jafrum snad ten šulec pojebaný. Jedna. A? No a gratuluju. Brzo, ty kokot. Ne! Kokot. Ty kokot. Na moje nervy do píče. Nic, tak vyraz golf, šťastko. Bez problém, úplně s přehledem hlavně, kámo. Úplně v pičis byl. Úplně s přehledem, jdu to roztočit. No roztoč. Crashlo mi OBSku zas, musím znovu restart. Kámo, high rollover hrajem. No, posílej. High rollover budem hrát tak, že já ti to budu sdílet, budeš říkat víc nebo míň, a stejně tak ti budu sdílet já, když to budu hrát, a budem to hrát separátně, jo? Nechápu. Píčo, prostě to budu sdílet. První hraju já, potom ty, jak dodá víc bodů. Ok. Začínám. Okay. Builder, Windows Cleaner. A... A hrem BL3, jo? Teďkom, v tom, protože tohle se rozrychlí. Počkej, ale jak to funguje? Píč, mám 0. Za mě lover, no. Ale tak... A dodá nejvíc bodů. Teď hraješ ty. eBay nebo Yorkshire? Lover. Easy. Gratuluju, vyhrál jsi. 1-0. 1-0. Tak, a dáme to znova a teď začínáš ty. Ok. To mi nepřijde fair. Reset. Bude tam házet furt tohle? Tak já ti to kliknu lover a začni no, s tím. No jasný, a nebudem počítat, no jasný. Nepočítáme jako jeden bod. Higher. Okay, první bod. Higher. Druhý bod. No. Lover.
Třetí bod? Higher. Čtvrtý bod? Lower. Pátý bod? Higher. Kámo, to bylo stejný. Pátý bod? Higher. Kámo, co to je? Šestý bod? Higher. Yes, šest bodů, okej. Okej, okej, okej. Kolik? Sedm, ne? Skoro osm, ale sedm, všechno sedm. Sedm. Sedm, sedm minus jedna prostě. Play again. Jo, sedm. Dobrý. Kámo. Kámo, kolik lidí si hledá microwave meals? Nebude tolik, ne? Do píči, lover. Dobrý. To jsme my dva mezi něma. Higher. Okej. Okay. Říkáš jest, sorry. Botox. Bude víc. Dobrý, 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 dobrý. Masai Mara, nevím. Dobrý? Tak nebude tak marný zas. Co to je? Nevím. Žal 49 000 pěstě málo. Bum. Dobrý, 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 dobrý. Nějaký týpek, to bude víc. Kurva. Easy, 2-0. 2-1. 2-1, 2-1, 2-1. Jo. Tak jo. Do píči. AZ quiz? No jdem. Ten juniorský, ale v tom jsou dospělácky jsou píčoviny. Dospělácky je moc jednoduchý na nás. To asi tak, ty kokot. BO jedničku nebo BO trojku zas? BO tři, vole. On začíná tady ryknutý zas. Vás v AZ quizu junior. Prosím, ramena tohoto geometrického útvaru jsou dvě polopřímky, které spírají 108. Ty. Bohužel, je mi co? Více odpovídat soupeř? No, co? Pravý well, ne? Jo. Team you. To mají chybu, ne? To byl pravý? Jo, to je 180 stupňů, ne 90. Kříženci. Ano. Ne, ty křížali, koko! Křížali, křížali. Já mám nějakého sušenýho plátka pojebanýho. Křížali, jasný křížali, vole. Jsou bonipuery, sladkokyselé... Ne, to jsou bombary, ne? Ano, to je správná odpověď. Je to chlapecký pěvecký sbor. Tento velký savec je... Jsem nevěděl, že posloucháš pěvecký sbor, ty koko. A na první pohled upoutá velmi dlouhým krkem. Napiš aspoň rodové jméno tohoto zvířete. To je těžký jako kot. Ano, to je žebra. Žirafa síťovaná. Síťovaná, kam jsem žil. Síťovanou jsem nedělal taky, ale nechtěl jsem psát. Velkého státního znaku České republiky je orlice a Slezská. Patří sem ještě historický znak Čech. Tvoří její šelma, která má jednu část těla navíc. Jaké zvíře mají Čechy ve znaku? No je to lev, ale... Jo, to asi mohla že? Lev. Je mi líto. Chce odpovídat soupeř? Přesně tak. Dvou cesí. Jsem to hrál včera, totiž více název kvíze a potom toto zpátky. Na opisu, ne? GG. Mezi čísly 10 a 20 jsou 4 prvočísla. Napiš je. Výborně, to se ti povedlo. Vole, vydržte píču, če. 13, 17 a 19. To by bychom taky dlouho odpovědět úlet. Jak se nazývá budova v Praze, v níž kázal mistr Jan Hus? To vím. Víš, já se můžu vzpomenout. Byla jaká ta kaple, ne, pojebana. Babičky. Já mám furt v hlavě barokní kaple, ty kokot. To nebyla barokní, ale kaple. B. Neraďte chat. Ty to nemůžu napsat kvůli vám. Já jsem to věděl celou dobu. Že jsi to věděl, jak to napíš. Barokní kaple, píčovina asi. B. Nevím, ty kokot. Mě tam psal chat, takže nemůžu. Ale určitě bych to věděl. Betlémská, ty kokot. Jeden měsíc. Já třeba nekoukám do chatu vůbec, když ten. Když otázka. Já jsem koukal u tvý otázky, že do toho četuje Greta, už nebudu, vole. Na který den v kalendáři připadá apríl, který je spojen s různými žertíky? Ano, správně. To byla těžká otázka. Ve středověkých městech měly budovy místo čísel na průčelí symboly, které měly sloužit k jejich odlišení. Velmi často byly tyto znaky odvozeny od jmen nebo zaměstnání majitelů. Jak se tato označení budov jmenují? Ty vole, to nevím, kámo. Jako typnul bych si něco jako dvorní značení, ale vůbec mi to jako nesedí, kámo. Nevadí, příště. Nevím. Chce odpovídat? Domovní značení. Já jsem napsal domovní značení, pičo! Anglickým termínem spam se označuje nevyžádaný znak. Ano. A je to píči čet, bouračka, bouračka, bouračka. Kolem naší zeměkoule je rozptýlen obal, který funguje jako filtr zachycující škodlivé ultrafialové paprsky. Tvoří jej plyn složený ze tří atomů. Jasně, máš pravdu. By nebyl. Jak se nazývá báseň, která má smutný, většinou tragický konec? Jiné slovo na B označuje báseň nebo prózu, v níž vystupují zvířata, která se chovají jako lidé. Pojmenuj... Tak bajka a B...
Co za píčovinu, BB? Smutný jako tragický konec. Jako BB vím, ale V nemám tucha, kámo. Tak tragédie, ne? Snad stá, vole. Nevím, co je to V. Nevím, kam. Balada a bajka, kámo, ale V nevím, co je. Balada, bajka. A co tam mělo to V? Co by tam to bylo? Prezidentem České republiky se stal po jejím vzniku v lednu 19... Václav Hašek, easy jako kot. Jasně, Marko. Kámo, ty jsi stále větší džebej tím Bčkem, vole. Když se vodáci v kajaku otočí pod vodou o 360 stupňů, říkají, že provedli jednu zvláštní otočku pojmenovanou podle obyvatele polárních oblastí. Co tedy vodáci provedli? To tomu se takhle říká, jo? Nevím, ty kokot. Eskimáckou otočku, ne nějakou? Co, nevím, jak jsem říkal. Obrat. Mm. Obrat. Běží liška, která nese pytel zázvoru a zároveň je protagonistkou známé písničky K neumětelům? Ano nebo ne? Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru. Někdo za ní utíká, vytahuje pindíka. Já nevím, kámo, co je neumětel. Typni. Bohužel, je to. Běží k táboru. Já už to chápu. To otázka, já už to chápu, já jsem retard. Pohádka, kterou v 50 lety přinesl dětem televizní večerníček. Ne. Já teda koukám. Nevím. První televizní pohádka se jmenovala Kluk a kometa. Jak se běžně nazývá náš nejznámější překážkový dostih, který se běží každoročně na podzim v jednom východočeském městě? Ano, to je správně. Vím, tam jsem se fotil s Niky, kámo. S náma máme fotku. Pravidelné těleso, jehož stěny... Výborně, to se ti povedlo. Je to krytlo... To se ti povedlo typnout. Dík. Jaké jsou součásti klasické svíčky? Jednou je měkká hmota, druhou tenký provázek. Pojmenuj obě tyto části. Knot? Knotek? Knot? Jasně, no, máš pravdu. Vosk, knot. Vosk a knot. Dobrý. Jeden z nejstarších žestových nástrojů se objevil v 17. století. Jeho původ je spojen s částí zvířete a původ chce odpovídat super. To víš jako? Ano, správně. Lesní roh. Bože, to bylo easy! Pozívej. 1-0. Mohl bych začít, prosím? Ne, nikdy, kámo. Nikdy ne. Nezačnu, vole. Pro které sportovní odvětví je charakteristický termín Ryberger, neboli Rydbergerův skok? Je mi líto. Nevím, ty kokot. Jediný sport, na kterou jsem viděl, je kanoistika, ty kokot. Kanoistice neskáčou, ne? Jednou, když jsem viděl kanoistiku v televizi, tak jsem nějak tam, vole, jde pospátku, takže tam bych měl všechno, vole. Při přijímání během bohoslužby vkládá kněz věřícím do úst kulatou tenkou oplatku, která symbolizuje nevím. Krista. Žral jsem to, ale nevím. Nevím. Zmrdal mě, horálku, ty koko. Zmrdal mě za to kněz, jak jsme že jsme to tam vyžrali, jsem byl malej, kámo. Hostie. Nevím, v životě jsem to neslyšel. Asi tak. Leží město Mikulov v blízkosti chráněné krajiny Kostrev. Ano, no, jize. Ano, ano. Těžká, ty koko. Turistickým zajímavostem Vídně patří také rozsáhlý park, v něm se můžeme povozit na obřím vídeňském kole, nejrůznějších kolotočích a mnohých... Ty píše, já si nebudu, jak se jmenuje. To strefil. Prátr. Jsem byl, vole, že tam to je po piče, jako kot. Učiteli, kazateli a náboženskému vůdci židovské obce... Rytíř. Je to slovenský výraz pro velký oheň, hranici zapálenou venku v přírodě. Jak zní slovenský výraz, kterým se takový oheň vypadává někdy také u nás? Chce vožár, ty koko, nebo nevím. Patra. V životě jsem to neslyšel, v životě. Asi tak. Mládě srnky se to strefí. Aha, celé, ty koko. Nebo koloušek. Tak to je pohoda dostat celé. Kterým slovem na D obvykle nazýváme závod na jezdecké... Kámo, to je jíze. No, to si chce nedal. Chce odpovídat soupeř? No já teda koukám. To jsem napsal, vole? Dostihy s dvěma H, ty koko. Jak se slovem na C nazývá kotoučová pila, kterou se obvykle řeže dřevo? Nevím. Chce odpovídat soupeř? Nemůžu si vzpomenout. Přesně tak. Cirkulárka, ty koko, já jsem cirkus. Dobré, GG, to jsem projeval rychle. Legenda o... Azafranovi, ty kokot. Kamo, legenda o...
Ty pičo, Avatar, legenda, nevím. Ank. Jsem viděl dávno, kámo. Dáme si, pane na pane. No pojď. Vodík? Není, ne. Tentokrát to neklapí. Hlavním městem Maďarska je Bukurešť. Ne. No, to je správná odpověď. Budapešť. Je to Budapešť. Bukurešť je hlavní... Když až Bčko zvěral, ne? Jo. Žaludek přežítkavých sudokopitníků má 4 části. Uveď jméno té první, která slouží k hromadění potravy. Chce odpovídat soupeř? Bachor. To máš ty, ty kokot. Píšu. Má naše sluneční soustava 9 planet. Merkur, Venus, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, ne. To byla těžká otázka. To píči. Já trolím. To vrouneš, ty kokot, ještě. Podzemní část této rostliny z čeledi liliovitých tvoří cibule, složená z mnoha menších cibulek, stroužků, které často využíváme v... Ten čas tak bylo hodně těžký, vole. No, já, když už jsem slyšel liliovitý, co si, kdo si, vole, už jsem byl pič, jak na chvíli. Ty už to je 2-2 teďka, že? 2-2, yes. No tak pojď točku. GeoGuessr. No ty kokot. Tak pozívej. Za sebe o 3? Jo. No je svět necháme? Česko bych dal, ne? Nedáme Česko ani koko, to ti jde líp než mě. Tak dáme jednou svět, jednou Česko. Ne. Jo. Ne. Jo. Ok, jdeme na to. Slovensko, celý žavej na Slovensko, dube. Tohle je Slovensko, ne ty koko. Podle těch aut, jo. Pičo, tady máme jeden pokus, že? Jeden, no. A kolik času? Není to časové omezení, dokud jeden z nás negesne. To je klasický ten duel. Jo. Yeah. Bude tady někde, ne? I když ne, hovno, já jsem retard, jo? Nejsem retard? Jsem? Ty kokot, no. Jsem blíž v pohodě, chat. Ale jsou sice lidi nic, vole, že to je v pohodě. Ne, to může být kritický. To bude tady na Slovensku kriticky, ty kokot. Jako kontinent asi gesnu, vole. Jako mám svůj osobní typ, kde to on bude. Bude tady čet. Kurva, funguje mi kolečko na myši. By tam možná někde tady, kámo. To je Brno, je tomu dost podobný, no. Ty pičo. Oh, Gana. To Sultana mi bylo blíž teda, ale tak nechtěl jsem to dávat. Hele, značka Bacha Klokánu, vole. Určitě vím, že jsem tady uprostřed louky, ty kokot. Či dáme wild guess, ať ho vystresujem? Taktický, počkej. Už random guess, jo? My jsme tady. Bude blíž. No. Hezky. Jsem rád, že jsme oba trefili kontinent správně. A když to typnu, ukáže mi to, jsem se jako správně, nebo ne? Když to ukázalo správně. Ale když to ty třeba typnu, já ty ještě hádáš. Ne. Až oba gesne. Atlantický gaz, tak to mi hodně pomohlo. Jako. Ej, přece lůjčtej prostě nákladák, vole, pro jistotu. Mají hodně čitelný ty cedule tady. Mají no. Jako hned vím, kde jsem, vole. Vím, kde jsem. Tady to je napsaný chat. Čum jde, tady. Tak? Bože, to je jednoduchý. Nevím. Já zase typu tu... Ale tak jako nebyl jsem tak daleko. Ty shit, nebyl jsem zase tak daleko asi úplně, no. To bylo jako úplně střela random. Na ceduli tam bylo přímo napsaný Ghana. Modrý na bílým, vole. Aha, tak to bych ani nevěděl, že dostává ty koku. Naročíte svojho novou posteli, oťukaj! No a to jde přesně, vole. Pizzeria je tady. Postel, oťukaj! Jde v Polsku, ono je to stejný healing ground, takže to mi jako nepotřebujeme moc, mě chybí jenom 6 cedů, no. Kam jsme jde píči v Polsku, vole, to bude nějaký, vole, tady mezi Polskem, Ukrajinou a Slovenskem, že to není Polsko? Je to Polsko, ne? Aha. To bylo, co ti jebe, to nebo Polsko? Ne. Jsem se vyhýloval trošku. Já jsem ve fullu. A už 1,5 damage, no ty kokot. Zrovna někdo prostřed lesa, hele, polský stromy, jasný.
Jsme v Polsku už teďka? Jsme jedy v Tatráne, ty koko, to co je? Tak ty jsi retard, ne? Ty koko, no, dobrý typ. No, ty koko, to už úplně poznat. Na první 5 sekund. No jako měl jsem svůj tip, ale ta ambulance z 50. let tady mě docela vyvedla z míry, kámo. Už jsi typoval Kalifornii, ne? No jako jo, kámo. Prostě nejsou žádný cedule, nic? Já vždycky, když vidím Ameriku, jak první, co se mi vybaví, je Kalifornie. To je dajči. To zní nějaký ovoce exotický. To je jako kot, jo jo. Jeno. To je hezky vidět, vole, ulici, když nevím, kdo to je do píči. Na ulici jsem našel taky. Po mně jsem tam teď předlidl nápis toho města, kámo, ale prostě jsem to tam nenašel. To co je za auto tady, ty kokot? McKinley, kámo. Tak teď jsem úplně, no McKinley, to je, to z toho jsem taky v piči, kde to je. Ale jako, jsem tady viděl taxík, tak už vůbec nevím, kde jsou huchu. Ty píču, já vůbec nevím, kde jsem, kámo, třeba. Já vůbec, kámo, jako já jsem v piči úplně. Mě užijí ty taxíky všechny. Jsem zpátky na kruháč, ty kokot. Tady je street, že no street, kámo, co to je do píči? Já jsem možná hloupý, když o tom přemýšlím, kámo. Jako my jsme oba dva podle mě strašně hloupí. Podle mě jsme třeba 10krát prodali nějaký nápis. To se mi nezdá. Kde to vůbec je? To bože, není to někde v píči? To je tady, že jo? A to není ono, ne? To nemůže být ono, ne? Jako já nevím, kde je McKinley, kámo. To jako fakt nevím. No a rohle dál asi tady, vole, protože jako tady... Třeba je název města celého, nebo něco jsme státu, vole. Já to risknu, chat. Tady je přímo adresa, vole, to je věže, vole. McKinley Parkway, vole. To jsem taky našel. Je to ono, myslíte, chat? Pičo, fakt, že jo? Ty pičo, Filipíny. Yes! Ty kokot. Kamu, no, hezký. Já jsem celou dobu jsem myslel na Ameriku, kam úplně celou dobu. Já taky právě. A pak jsem tam našel, že tečka PH. Tak to mě vůbec nenapadlo, ty vole. Chceš dát to Česko, když jsi prohrál? Můžeme. Já bych to dal i na více her, tak Geoge ztratí špatný vůbec. To je jedna vednička. Tak jdem. To jsem prohrál, chat, vám říkám rovnou. Hele, Nick je tady s kočárkem. Ty vole, tady je můj děda, ne, vole? U vozíku, vole. Kam já jsem se podle mě vydal úplně špatnou cestou, chat. Já taky. A jako na to, že to má tak 5 obyvatelů, tak je to v pohodě. To určitě poznám, kde jsem. Tak jsem, tak jdu přesně druhou cestou do toho lesa, píčo. Pojď, jdu přes celou vesnici, jde jedno zaparkované auto, takže. To je za barákem. Protože tady je sníh? Píč, já jsem někde v lese, kámo. Tady nic není. No, vyjel jsem z lesa a vidím jeden barák. Dva. Ne, toto jsou klasicky ty vesnice, kde bydou tak 3 důchodci, ty kokot. Co je to píči? Za název vesnice, že zbytky? Zbytky? No. Tak hrozně musí bydlet důchodci, kámo, když se bude zbytky, ne do píči. To je, že zbytky po druhý světový, ale tam se vesnice. Tak to je výborný. Bude nejde tady. No, to říkám. Ty vole, hezky. Dobrý, že vidíte to, jak já jsem legenda, chat? Ty kokot. Že centrum Brna. Okej. Svitavy, Praha, Bratislava, Olomouc, Vídeň. Jsme v Brně? No a kde přesně, ale? Kou tebe mi nevadí říct, že jsme v Brně, protože Brno pozná, že bydlíš kousek, že jo? GG. To podle mě bude... Severo-východ? Střed úplně. Jo. Fakt to já jsem to dělal přímo ten střed. To bylo pošpila jsem, jo? Tam jsem ho nikde neviděl, vole. Na? Ježíš, to je nějaký Chánov, to je Ostrava, vole, ne? Neusí. No, ty kokot. Já bych se ani nevěděl, tohle Ostrava byla, kámo. Jako dost může to být, vole. Dost to připomíná, vole, tady ty paneláky, vole. A připomíná, jak jsem jednou jel za Borkový prcar, vole, že to docela dost podobný tady, vole. Kámo, to není fér, si orientuješ podle toho, kdy jsi jel kdy jako Borku kam prcát, vole. To je jako velká nevýhoda pro mě, uvědomuji si to, vole, do píče. Ale že mi to jenom připomíná, to není ono. Jako tohle jestli není Ostrava, jo. Tak jako nevím, vole. Já bych si tady typl Ústí osobně. Tak můžem typnout, vole. Mě zmizela ta popelnice. Tak to bude asi Ústí. Dáváš Ústí? Mhm. Ty vole, Plzeň. A co to kurva bylo?
Jaj. A dobrý, můj typ byl lepší, chat. Naše velkoměsto. Restaurace rozhledna. To je díky, jo. To se tak jako bude, ta restaurace, že rozhledna? A pak cedule rozhledna. Že jsem se na tu cedulu nezvotáčel. Ale opět sedlec, vím ne nějaké sedlo pojebané, ne, ty kokot. Pičo, kde je tohle chat? Počkej. Já nevím, kde to je. Yes! Ty vole. Našel jsi tam kutnou hodu, viď? Našel jsem si sedlo jsem si našel, ty kokonej. A teď se mám healovat, ne? Jo. Aha. Tak to je to ústí, ne už? To je Ostrava, ne tohle? No to je taky možný, vole. Ty píče, docela to připíná Brno tohle. To je Brno, čo, to je jasný Brno. Jestli tohle není Brno, tak už nic. Černovice, kámo. Tak kde kurva? To mi něco říká, kámo. Mně taky, ale plete se mi to zní jiným názvem. Ježiš, já to dám prostě někam sem, chat. Počkej, tady je tabule, kam se jede. Tady se jede na Chomutov. Na Prahu. Takže to bude někde tady. Já nevím, kde je Chomutov. Těžkej tip. Nice. Gratuluju ke 126 životům. Tak teď už jedu tu, jo. Tak teď jsem doťukal, jestli nevhodno. Vím, v jakým regionu jsme. Tak. Znáš hrady v Česku? Poznám. Víš, kde je Homolštejn? To se jmenuje Homolštejn, vole. Co? No. Tak asi nepoznám hrady, mám pocit. Pozor, dědi na plánděcech, píč. Homo? Homol? Jo, Homol, vole. No. Jako Homolštejn je hodně v pohodě. No, ale to je síla. Nevím, dám to někam sem. Já nevím, kde jsou valašské klobouky pojemané. A už vůbec nevím, kde jsou Luhačovice, ty kokot. Tady chodím jo, tady jsou valašské klobouky, dobrý. Kdyby si mi ještě hledal u Ostravy? Kurva! Aj. Tak tohle je průser, chat, ale... Kolik je to 2-2? No, ale ty vedeš tohle 1-0, že jo? No samozřejmě, tak to je v pořádku, ale náhlá smrt, jako já, no. Jako já, no. Hlavně jsem v lese tady, ty kokot. A tady modrý drabant. Taky jsem ho teď minul. Jsem rád, že jdem se jinou cestou, vole. No neboj, tady nic není, ty kokot. Není, no. Co tady dělá auto vůbec v takovýhle prostředí? Nevím. Jako, je mi taky povědomí ty cesty. Přijde mi, kdybych už tady byl, kámo. No jo, to mě taky tak já vždycky šel, typu, jak je to úplně na druhé straně republiky, vole. A to je piči, že jsem najdál asi, že? Chceš už zatáčky? Jo. Tak mi to nejde. Dobrý, už jsem se dostal za. Já jdu zpátky. Tak tady jsem v životě nebyl. Babylon je tady. Byť. Co tam je? Babylon. Jseš piči. Jako region bych asi typl, jo, ale jako fakt žálus. To jako víš, jo? No jasně. Ale tady nějaká studa. GG. Easy win, čele. Ty smrde. Vyhrál jsi, ale. Nevyhrál. Ty vole. Ty vole. Tak já jsem to čekal trošku jako víc volek k Pardubicím, ale tak jako nakonec to bylo úplně jolo. Restaurace u... Já vím, kde to je. Tam jsem byl večeři, vole. Smrdu, mám rádu zvěk kokot z tebe. Ne, dělám si prdel. Já znám prostřední Bečvu, ale ne prostřední Lhotu, ty kokot. Hej, jdu tady úplně jako hubenou cestou, kámo. Myslím, že jsem si vybral tu nejhorší cestu, kterou se dá jít, vole. Lesem jdu. Kurva. Ty kokot. Našel jsem nějakou Lhotu, kámo. No. Hrozlovou. Restaurace u Ládě, ty kokot. Tak ta jsem asi nebyla večeří, jde úzký, ty kokot. Lažinky. To mi něco říká, kámo, lažinky. Lažinky. Mě vždycky něco říká pičo a pak jsem v piči stejně. Ne, toto je zase nějaká komunistická vesnice, vole, to nic. Pičo, ale kde to je, vole? Tady. GG. Jako víš, jo? Tak to asi vůbec. Nevím, jsem piči.
Typnu, jolo. Tak já jsem dal jolo typ. To spolačo uhodl. Tam bylo nosený Moravské Budějovice. Ty myslíš se, tak to Hotel Diana, restaurace bar, náměstí míru Moravské Budějovice. Tak to ani nevím, kde je ty kokot. Easy, takže 3-2, 3-2 a jdeme na next game.